desít jsme maličké detičky. Upuste nám chybičky. Hodně chceme dárek dát. Jestli vám se to chce líbit, můžete nám zatleskat. Zatleskat by tentokrát náleželo Adamovskému šipkovému klubu. Ten uspořádal již po 10. mikulářský turnaj v šipkách pro děti školou povinné. Odpoledne 4. prosince se tak před terče postavilo 18 dětí, na které čekala klasická hra 301. 301, to znamená, že mají na počítadle 301 bodů, do nuly to musí odházet, jedno kolo vždycky odhází 3 šipky, automat jim to spočítá, kolik hodili, kolik jim zbývá. No a hraje se to na 10 kol a pokud se nikomu nepodaří těch 10 kol zavřít, tak to automat ukončí a určí pořadí, jak ti hráči skončili. Vítězové si to rozdali ve finále a poražení o třetí místo. Vítězem se stal Štěpán Malásek, který porazil loňského vítěze Kuby Kurka. Třetí skončil Aleš Kleveta, který v semifinále odsunul na 4. příčku Martina Hlouška. Z dívek si pak nejlépe vedla Vanessa Jonášová, která obsadila 10. místo. Ceny byly připraveny pro všechny děti. Byla losovaná tombola v formě mikulášské nadílky, kde vlastně dostali, každý vylosovaný dostal cenu a odcházeli všichni spokojení. Čekával jsem, že budu tak 8., 9., ale že vyhrál, to jsem vůbec nečekal. Byla to moje chyba, protože jsem udělal to, že prostě jsem to nezavřel, tu 18. a on pak zabral do 100. a pak to vyhrál. Počátkem prosince byl v šipkovém klubu ještě jeden významný důvod k oslavám. 1. prosince před 10 lety se tenhle ten šipkovej klub přesunul do těchto prostor, který si kluci tady zbudovali své pomocí po předělání drogerie, která tady byla před náma. A bylo to spousta práce a to, že to po 10 letech vypadá tak, jak to vypadá, tak je vidět, že si toho kluci váží a že prostě se o to starají, jak kdyby to bylo jejich. Musím poděkovat městu, že nám ty prostory přidělil, protože v těchto podmínkách vlastně jsme začali dosahovat těch nejlepších výsledků za 20 let existence klubu. Když sem přijeli soupeři, tak já si myslím, že to byla taková jak reklama pro město, tak pro nás to byl přínos, že stačí, když se rozhlédli, tak dá se říct, že už jsme v tom momentu jsme vyhrávali 1-0. Nejlepší období přišlo hned v roce 2011, kdy se mě podařilo na základě teda jména, který jsme si zbudovali v rámci republiky, přesvědčit Pražský svaz, že do Adamova, do Sokolovny se dostal pohár družstev České republiky a byl to zážitek pro všechny, protože naši kluci DC Hornec tak v tom finále toho českého poháru, kde bylo 64 nejlepších týmů z celé republiky, tak porazili to nejlepší, co v republice je a získali 1. místo. V současné době reprezentují Adamov extralize hned 2 týmy. Oběma přejeme hodně úspěchů.